V mnoha evropských zemích jsou tisíce dětí posílány do ulic žebrat a krást. Pocházejí z nejchudší komunity v Evropě. Jsou to rumunští Romové. Po staletí žili na okraji společnosti vystavení drsné diskriminaci. Mnozí z nich začali žebrat a krást, aby přežili. Ale v posledních 20 letech ovládl romskou komunitu organizovaný zločin. Od roku 2007, kdy Rumunsko vstoupilo do Evropské unie, je míra zneužívání romských dětí obrovská. Ve Španělsku je běžné vidět 8leté děti, jak okrádají u bankomatů dospělé. V Itálii byly díky rozsáhlému policejnímu vyšetřování objeveny zotročené děti zamčené v chatrčích. Mně je 10 let, mně je 8. Je to jen špička ledovce a je to fenomén, se kterým budeme muset bojovat ještě velmi dlouho. Jmenuji se Liviu Tipurica. Vyrostl jsem v Rumunsku a filmy o Romech a obchodu s dětmi točím už mnoho let. Abych zjistil, jaká je skutečnost, musím proniknout do uzavřeného světa romské společnosti. Tohle dítě má chodit do školy, ne žebrat a krást. A ukážu rasismus, kterému jsou vystaveni. Jsou to lidé, kteří by se měli zabíjet, ale to nesmíme. Tyto děti jsou oběťmi zločinu. Zdá se, že většinová společnost na ně zapomněla. Otázka zní, zachrání je někdo před těmi, kteří je zneužívají? Česká televize uvádí dokumentární film BBC Malý zloděj. Jsme v Madridu. Je týden před Vánoci. Pro španělské děti je to čas velké radosti a očekávání. Ale nám o dárky nejde. Jsem tu, protože jsem se dozvěděl, že v tomto městě se mnoho romských dětí živí krádežemi. V centru města jsou vidět romští pouliční muzikanti a žebráci. Ale dějí se tu horší věci. Cestou zpátky do hotelu jsem zahlédl dívku postávající poblíž bankomatu. Není jí víc než 13. Na první pohled se zdá, že žebrá, ale ve skutečnosti sleduje, jak zákazníci zadávají svůj PIN a přistupuje k ním ve chvíli, kdy se chystají vybrat peníze. Kolem projíždí policejní auto. Dívka se dává na útěk a my jdeme za ní. Zakrývá si ruku papírem a snaží se stisknout tlačítko pro výběr nejvyšší částky a sebrat peníze. Přitom využívá momentu překvapení. Podle policie tvoří romské děti třetinu osob mladších 17 let, které mají v tomto městě potíže se zákonem. Je pryč, viděla nás. Mířím na předměstí Madridu, kde se pokusím některé z dětských zlodějů najít. Jeden z mých romských známých si myslí, že by mohli žít v táboře na jih od města. Ten leží mezi dvěma dálnicemi a patří mezi největší ve Španělsku. Lidé tu bydlí v boudách z překližek. Všude jsou hory odpadků. Nefunguje tu žádná hygiena, není tu ani tekoucí voda. Elektřinu kradou pomocí improvizovaného systému drátu. Jsem prý v civilizované evropské zemi, ale podmínky, ve kterých tyto děti žijí, připomínají spíše slamy v Indii. Většina z nás je nemocná. Skoro všichni. I děti jsou nemocné a zanedbané. Podívej se, jak vypadají. Nemají na sobě ani kalhoty. Mezi hromadami odpadků potkávám muže jménem Zabar, který právě pro svého souseda stahuje ukradenou ovci. Zabar v táboře bydlí se svou ženou a třemi dětmi už 5 let. Zabar dává svůj podíl masa vysušit a vede mě na vrchol kopce, aby mi vyprávěl o životě v táboře.
Tohle je náš tábor, tady žijeme. 242 rodin. Všichni sem přišli kvůli penězům. Je tu 500 dětí. A kdo ví, jestli z těch 500 dětí chodí do školy aspoň 150. Když se vracíme zpět k táboru, Zabar se rozpovídá o tom, jak vydělávají jeho dva synovci. Vykrádají z aut rádia a prodávají je za 20-30 euro za kus a z toho vyžijí. Zabar sám se živí tím, že krade měď. Jeho žena žebrá a za peníze, které tak získají, si v Rumunsku staví dům. Dokud nebude hotový, musí vydržet život v těchto hrozných podmínkách. Je téměř 10 večer a z města se vrací skupina dětí. 3 dívky a 2 kluci. Všem je méně než 14. Zabar je zná. Viděl jsi ty děti, co přišly? Ano. Všechny byly krást. Vážně? Ano, jsou to oni, kdo vydělávají. Děti. Opravdu vydělávají peníze? Ano, vydělávají, když přece okrádají lidi. O pár dní později se vracím do tábora a snažím se najít děti, které chodí krást do města. Daniela byla právě ve skupině, kterou jsem první večer potkal. Baví se Zabarovými synovci. Proč jste přišli do Španělska? Žebrat, krást. Proč bychom nemohli krást? Z bankomatu. Kdo říká, že nemůžeme krást? A když mě chytí, to se toho stane. Dáte dovnitř kartu, naťukáte PIN, vezmete si kartu a my sebereme peníze. Vezmeme si je a jdeme domů. 400, 300, 600, někdy i 1000 euro. Když žebrám, pracuju do 10 do večera, vydělám 50 nebo 60 euro a jdu domů. Ale když kradu, vydělám najednou 300. Je to jednodušší. Není to nebezpečné? Co, krást? Ne, není. Vážně? Opravdu, když nás policajti chytí, vezmou nám peníze, které máme u sebe, odvezou nás do denního centra a pak nás pustí. Jsou nezletilí. Když jim je míň než 14, nic jim neudělají. Danielo, co děláš s penězi, které ukradneš? Dám je mámě, abychom si mohli v Rumunsku postavit dům. Ale něco si schovávám i pro sebe. Dám jí 150 a 150 si nechám. Moje natáčení ale vzbudilo nelibost. To by stačilo, přestaň točit. Nerozčiluj se. Je čas, abych šel. Začíná to být nebezpečné. Druhý den ráno se do tábora vracím. Chci sledovat děti až do města a podívat se, jestli je to, co mi říkala Daniela, pravda. Jediné spojení mezi táborem a městem zajišťuje autobus číslo 399. Po 9. hodině míří děti na zastávku. Sledujeme autobus až do Madridu. Vystupují na Conde de Casal. Autobusovou stanici sledujeme. Každý den vidíme děti přijíždět společně se ženami, které ve městě žebrají. Jednoho dne jsem si všiml dívky z tábora, jak jde sama centrem Madridu. Vypadá asi na 13. Vyhlédla si ženu u bankomatu a skoro se jí podaří ji okrást. Ale zasáhli kolem jdoucí. Ta holka mě chtěla okrást. Zmáčkla tlačítko pro výběr 500 euro. Přímo přede mnou ukradla dívka šátek.
Potom se prochází klidně dál kolem bankomatů a vyhlíží další oběť. Ochranka z banky zavolala policii. Ta přijíždí rychle, ale nakonec dívku nechávají odejít. Ta si vesele poskakuje a mává na člena ochranky. Kontaktoval jsem oddělení madridské policie, které se zabývá dětskou zločinností. 95% dětí mladších 14 let, které v Madridu zatknou, jsou rumunští Romové. Policie ale tvrdí, že toho moc nezmůže, protože ve Španělsku děti v tomto věku ještě nejsou za svoje zločiny zodpovědné. Také jsem se dozvěděl, že hodně dětí posílají krást jejich vlastní rodiče. Policisté jsou bezmocní, protože tresty pro ty, kteří využívají své děti, jsou velmi mírné. Je štědrý večer a kapela rumunských Romů baví rodiny, které s dětmi vyrazily ven, užít si pouliční představení a bohatou vánoční výzdobu. Ale 20 kilometrů odsud v romském táboře vypadá všechno jinak. Tady se děti scházejí kolem ohně a snaží se si den co nejvíce užít. Muž jménem Nae se připojuje k Zabarovi a jeho synovi. Společně pozorují svatbu, která se odehrává na kopci na druhé straně tábora. Podívej, hraje hudba a u dveří parkuje Audi Quattro. Je jí 13. Jo, 13 jí je. Mnoho rumunských Romů provdá nebo ožení své děti v útlém věku. Dívky jsou do manželství v podstatě prodávány. Nae sám prodal svoji dceru, když jí bylo 12. Podívej, ten Rom, který žije nahoře na kopci, dostal za svoji dceru 7000 euro. Já za dceru dostal v roce 2004 25 milionů lei. To bylo tehdy v eurech kolik? Asi 800 euro. Ale teď, co jsme v Evropské unii, se ceny o dost zvedly. Svatba byla dohodnuta včera večer. Teď oslavují to, že 13-letá nevěsta je ještě pana. To je náš romský zvyk. Když je to ještě pana, má velkou cenu. Ale panenství nebylo jediným důvodem, proč nevěsta stála tolik peněz. Krade. Sleduje Španěli, kteří vybírají 700, 800 nebo 1000 euro, okrade je a uteče. Ve 13? Ano, ve 13. Proto za ní zaplatili tolik peněz. Kdyby to nebyla šikovná zlodějka, nezaplatili by za ní ani 1000 euro, ale 7000 euro budou mít zpátky za 2 týdny. Teď se snažím natočit svatbu, ale nedovolí mi to. Sezdávat nezletilé děti je ve Španělsku nelegální a hrozí za to vězení. Během dalších několika týdnů sleduji mnoho dětí z tábora na jejich cestě do města. Jednou vidím skupinu 3 dívek z tábora, všem je kolem 13. Kráčejí kilometry napříč městem a vyhlížejí bankomaty. Později se dozvídám, že tato dívka v černé kožené bundě je ta, která byla prodána za 7,5 tisíce euro. Když je vidím, jak si hrají ve sněhu, napadá mě, že tohle jsou nejspíš poslední okamžiky jejich dětství. Dívka ve fialovém je prý také vdaná a dívka v růžovém je k mání za 25 tisíc eur. Počínají si drze a vypadá to, že jim nevadí, že jejich oběti jsou mnohem silnější. Tento muž musí použít hrubou sílu, aby je odehnal. Přemýšlím, jak je možné, že jsou tak troufalé. Chovají se tak proto, že vědí, že nemohou být potrestány? Nebo je zatím zoufalá snaha vydělat zpět peníze, které za ně byly zaplaceny? O pár dní později je na ulici nabere auto. Nějaký muž je vyzval, aby si nastoupili. Vypadá to, že je sebrala policie.
Když policie zadržené děti identifikuje, odveze je do tohoto centra. Tady se zjišťují podrobnosti o každém dítěti a pokud to vypadá, že za vším stojí jejich rodiče, zavolají je, aby si děti vyzvedli. Často se děti vracejí přímo k těm dospělým, kteří je poslali krást. Proto jsme si vzali centrum na mušku, abychom viděli, kdo si pro děti chodí. Tyhle tři právě propustili, ale nikdo si je nevyzvedl. Je tu i dívka, kterou jsem viděl krást šátek v centru Madridu. Míří do metra. Jdou do stanice, ale hlídky se psy je vyženou ven. Vypadají ztraceně. Sledujeme je, dokud nechytí autobus zpět do krysami zamořeného tábora. Vadí mi, že španělské úřady nechávají nezletilé děti potulovat se v noci po ulicích. Co mě ale znepokojuje ještě víc, je představa, že se vracejí k těm, kteří je využívají. Domluvil jsem si schůzku s vedoucími centra, abych se zeptal, za jakých podmínek vracejí děti, které překročí zákon, jejich rodičům. Nikdy děti nevracíme, pokud nemáme úplnou jistotu, že se o ně rodina postará. Ale jak si můžete být jistí, že rodina dítě nezneužívá? To není naše práce. Je na policii nebo na soudcích, aby to zjistili. My získáváme informace od úřadů, abychom se ujistili, že rodina má potřebné podmínky k přežití, že mají práci a domov. A samozřejmě kontrolujeme, jestli dítě chodí do školy, jako každé jiné dítě ve Španělsku. Tento rozhovor nijak nezmenšil moje obavy. Ty naopak během našeho pozorování centra ještě vzrostly. Jednou večer byly propuštěny tři asi desetileté děti. Nejdřív se zdálo, že je doprovázejí dvě dospělé ženy. Ale ty si šly vlastní cestou a děti zůstaly na více než hodinu sami. Pak přišel nějaký muž v červené mikině s kapucí. Vchází do centra a brzy se vrací s dalšími dětmi. Všichni nastoupili do zeleného auta. Je tam jedno, dvě, tři, čtyři, pět, šest dětí. Auto je plné. Tohle je ten muž, ten v červeném. Odjíždějí. Sakra, to je Smulán. Jsou to oni? Ne. Sledujeme je, snažíme se je najít, ale měli jsme dvě červené za sebou, tak nevím, jestli je ještě doženeme. Vyjíždíme na dálnici, která vede k táboru, ale šance, že je najdeme, je malá. A hele, tady jsou, nalevo, nalevo. Aha, ano, tady. Jo. To je to auto. Našli jsme je. Díky bohu za ty zácpy. Myslíme si, že by mohli mířit do tábora, ale nejsme si jistí. Uvidíme. Nevystoupili na Conde de Casal, jedou dál. A my za nimi. Tihle lidé nebydlí v táboře. Odbočují doprava, odbočují doprava. Vystupují z auta, tamhle jsou. Půjdu se podívat blíž. Tihle nebydlí v táboře, bydlí tamhle v Činžáku. Několik dalších dnů dům sledujeme. Každé ráno nejdřív vyjde ven žena, která zkontroluje, jestli je vzduch čistý. Pak z budovy vyjdou čtyři malí chlapci a jdou na metro. Jednoho dne je sledujeme do města.
rozdělí se do dvojic. Vidíme, jak se jedna z dvojic zaměří na bankomat. Jeden z chlapců vypadá na 12, druhému nebude víc než 8. Pokoušejí se okrást staršího muže. Chlapci jsou agresivní. Nepřestanou, dokud nezasáhnou kolem jdoucí. Když vidím, jak se chovají, mám na ně vztek. Ale pak si uvědomím, že jsou to vlastně ještě děti. O pár minut později to zkouší zase. Starší chlapec natlačí mladšího na oběť, ale muž, který je dvakrát větší, ho odrazí zpět. Vzdávají to. Tyto děti jsou pod velkým tlakem, aby získali peníze. Jsou drzé a troufalé. Jsou připravené napadnout a poprat se i se silným mladým mužem. Když se přiblíží kolem jdoucí, předstírají, že žebrají. Mají to dobře natrénované a zřejmě jsou takto vycvičené. Když je sleduji, jak spí v metru, musím se ptát, co jsou začti dospělí, kteří nutí děti ke zločineckému životu. Nevypadá to, že by někoho v Madridu jejich situace zajímala. Nikdo zřejmě nic nevyšetřuje. Opouštím Madrid a mířím do jiného evropského města, kde se romská dětská zločinnost stala předmětem velkého policejního vyšetřování. V Miláně se scházím s policistou, který měl akci na starosti. Je to organizovaný zločin, velmi složitý a mezinárodní. Některé zločiny jsou páchány v Itálii a jiné zase v jiných zemích, hlavně v Rumunsku. Jen několik měsíců poté, co Rumunsko v roce 2007 vstoupilo do Evropské unie, policie zaznamenala masivní nárůst kapesních a jiných krádeží v okolí milánského nádraží. Policie tu nainstalovala bezpečnostní kamery a objevila tak 50 romských dětí, které zde kradly. 13-letý chlapec v triku s červenými rukávy sleduje turistku a chce jí ukrást peníze. Ale žena si ho všimne. Je v šoku, ale chlapec předstírá, že nic neudělal. V okolí hlavního nádraží se tohle děje mnohokrát za den. Za měsíc každé dítě ukradlo kolem 12 000 euro. Vynásobte si 12 000 euro 50 dětmi a dostanete se na astronomické částky. Podle policie vydělávali děti přes 500 000 euro měsíčně. Všechny tyto peníze si brali dospělí. Toto je Adrian Pascu, jeden z nich. Prý má celou armádu dětí, které pro něj kradou. Messina a jeho tým vyšetřovatelů rozplétali složité vztahy uvnitř romské organizace 7 měsíců. Dobré ráno, jak se máte? Dobře? Jo, dobře. Nemohu tě líbat na veřejnosti. V této složité organizaci, rozdělené do tří úrovní, byli muži i ženy. Na první úrovni byli mladší, dospělí, kteří měli na starosti děti přímo na ulici. Na druhé úrovni jsou lidé, kteří děti získávají. Tohle je diagram jednotlivých rodin. Policie zjistila, že do zločinu jsou často zapojeni příbuzní děti. Začínáme u rodičů a rekonstruujeme strukturu rodiny. Tady je vztah mezi bratry a bratranci. Není pochyb, že je to organizovaná skupina. Většina peněz, které děti nakradly, byla poslána do Rumunska. Třetí úroveň je nejdůležitější. Tito lidé všemu velí. Šéfové žijí v Rumunsku, rozhodují o strategii celé organizace a dále investují peníze, které pocházejí ze zločinných aktivit. Policie zjistila, že milánská část operací byla řízena z nelegálního tábora kousek za městem. Ráno 11. prosince 2007 byl Messinův tým připraven k zásahu. Je to schované v mlze. 200 metrů dál po silnici by měl být vstup. Téměř 200 policistů s vrtulníkem nad hlavami vstoupilo do romského tábora. Vítejte v Cascina Barreggiate. Welcome.
Dobré ráno, zůstaňte v klidu, tohle je běžná policejní kontrola. V táboře žilo kolem 200 lidí. No tak pojďte ven, raz, dva, tři, jděte ven, rychle. No tak, vy všichni tam dole. Policie hledala 25 podezřelých, kteří byli zapojeni do zneužívání dětí, co kradli v okolí hlavního nádraží. Při prohlídce policisté objevili v malé uzamčené boudě více než 15 dětí. Byl to šok. Mně je 10 let. Mně je 8. Mně je 10. Tyto děti byly drženy v zajetí v příšerných podmínkách. Panenko Maria Dixane. Policie děti dobře znala. Mnohokrát je zadržela na náměstí před hlavním nádražím. Bobby. Zneužívané děti byly odvezeny pryč. Ježíši Maria, tolik policajtů. Ale všechny se sami vrátili zpět až na jedno, které vypovídalo proti těm, kteří ho využívali. V táboře bylo zatčeno 19 členů organizace, dalších 6 pak v Rumunsku za pomoci tamní policie. Soud probíhal v Miláně. Všichni byli uznáni vinnými ze zotročování dětí a dostali tresty od 4 do 14 let vězení. Jedu do romského tábora, kde policejní operace proběhla. Rozpadlý statek se nachází uprostřed polí. K mému překvapení je stále ještě obydlen. Viděl jsem odjíždět a přijíždět docela dost drahých aut. Právě vyjíždí BMW X5. Je nemožné místo prozkoumat, aniž by si nás všimli. Musíme pryč. Je možné, že tu zneužívání dětí pokračuje? Jít do tábora by bylo příliš nebezpečné, ale mám jiný nápad. Poblíž je stanice metra. Pokud jsou děti stále posílány krást do Milána, je velmi pravděpodobné, že budou jezdit právě odsud. Několik dnů stanici sleduji a vidím, jak každé ráno míří do města jiná skupina dětí. Jsou to mladí chlapci, často doprovázeni dospělými. Jednoho dne poznávám jednoho z chlapců, které policisté našli zamčené v boudě, když prohledávali tábor. Jmenuje se Bobby. Sledujeme ho do města. Všimne si nás a pak ho ztrácíme. Ale jindy ho zase vidíme, jak sleduje staršího muže. Hned za ním kráčí mladý muž v černé bundě. Bobby vybírá starému muži kapsu. Je to stejná technika, jakou jsem viděl na záběrech z policejních kamer. Přemýšlím, jestli mu ten mladý muž šéfuje. Sledujeme je a vidíme, jak se mladík na Bobbyho vrhá. Určitě ho má hlídat. Pokračujeme ve sledování stanice poblíž tábora. Poznávám Dixona a Dana, další dva chlapce z policejního zásahu. Vidíme je při práci v rušné stanici metra, jak se snaží ukrást věci z kabelky ženě, kterou sledují na schodech. Jindy zase vidíme ženu se dvěma malými dětmi. Běží za ní a bezostyšně jí berou z batohu peněženku. Vyberou obsah, peněženku hodí na zem a jdou pryč. Vracejí se zpět do tábora. Naše sledování ukázalo, že děti, které byly před 2 lety nalezené na statku, opět kradou v ulicích města. Je jasné, že ani složitá policejní operace je před zločineckým životem nezachránila. Scházím se s místostarostou Milána Ricardem Decorato, který vedl kontroverzní zásah města proti romským zločincům. Razantní odpovědí by bylo vyloučit Rumunsko z Evropské unie a chovat se k němu jako k vyděděnci. Ale myslíte, že by to bylo možné? Evropská unie se dnes rozšiřuje. Oggi si sta allargando.
Dekorátor říká nahlas názory, které by byly pro politiky ve většině evropských zemí nepřijatelné. Romové vlastně nevědí, jaký má práce smysl. Vždycky je najdeme v táborech. Posílají ženy pracovat, vydělávat prostitucí a děti posílají krást. Kdybyste teď šli do kteréhokoliv jejich tábora, najdete tam muže, jak hrají karty. Řekněte mi, jak bych měl těmhle lidem vysvětlit smysl práce, když jejich představa ideálního života je nepracovat a nechat všechno na ženách a na dětech. Z toho vyplývá, že nejsme rasisti. To oni se neumějí přizpůsobit životu v naší společnosti. Místo starosta Dekorato slíbil, že všech 51 nelegálních romských táborů kolem Milána zruší. Dnes ráno bude srovnán se zemí tábor Bakula. Bude uzavřen už po sedmé za poslední dva roky. Romové, kteří zde žijí, už mají postup nacvičený a už se vystěhovávají. Mamma mia, kam teď půjdeme? Co teď budeme dělat? Bože, to je bordel. Podívejte se, jestli tu něco nehoří. Promiňte, můžete mi říct, kam půjdeme, jestli to tady zničíte? Jděte tamhle, tam na konci jsou sociální pracovníci, kteří vám pomůžou. Sociální pracovníci nabízejí ubytování za podmínek, které místní lidé považují za nepřijatelné. Co vám řekli? Abych zůstala s dětmi na jedné straně. Ona a dcery na jedné straně, já s klukem na druhé. To není správné, nejsme psi, nejsme zvířata, jsme také lidé. Proč jste tak zlí? Jen jedna rodina přijímá nabídku sociálních pracovníků. Zbytek se rozchází. Budeme spát na dálnici všichni. Já budu spát na dálnici. Tábor je uzavřen. Ale pro několik málo romských rodin, které v něm žili, se teď možná život promění k lepšímu. Trochu trpělivosti. Za pár dní si tu zvyknete. Místní charita Casa della Carità jim nabízí přístřeší. Všechno v pořádku? Nejsou tu krysy, je to skvělé. Moc děkujeme. Dnes večer se o vás postaráme. Můžete se umýt, dáme vám večeři. Právě jsme přivedli pět rodin, které v domě ubytujeme. Vypadají šťastně. Těmto rodinám se dostane pomoci, protože navzdory všem potížím v táboře posílají děti do školy. Pan Massimo je místopředsedou této charitativní organizace. Nově příchozím vysvětluje pravidla. To je místnost, ve které si budete moct nechávat věci. Udržujte v ní pořádek, prosím. Jedna důležitá věc. Děti, které chodí do školy, do ní budou chodit i nadále. Každý den musí děti chodit do školy. Pan Massimo má jen málo pochopení pro ty, kteří poruší pravidla, mezi která patří i zákaz žebrání a kradení. V noci prší. Nově příchozí do Casa della Carità mají střechu nad hlavu. Ale pro ostatní Romy, kteří jsou teď bez domova, to bude těžká noc. O pár dní později se vracím do tábora, abych se podíval, jestli se někdo z Romů nastěhoval zpět, tak jako se to stalo už několikrát předtím. Zůstaly tu jen krysy. Za rohem místní obyvatelé popíjejí kávu a jedí koláče. Je tu mnoho policistů.
Shromáždění pořádá Liga Severu, populární pravicová strana. Proč jste sem dnes přišel? Oslavit uzavření toho romského tábora. A protože jsem byl dvakrát okraden kapsáři. Jsem rád, že je vyrazili. Jistě, teď je tu bezpečněji, ale na jak dlouho? Ti lidé se jen přesunuli o pár kilometrů dál, jsou tu pořád. Romové, kočovníci, jakkoliv jim říkáte, je nechutné, jak zneužívají děti a staré lidi. Jsou to lidé, kteří by se měli zabíjet, ale to nesmíme. Problémy s Romy v Itálii podpořili příklon voličů k pravici. V Casa della Carità si myslí, že situace není tak jednoduchá. Problém je, že někteří Romové žebrají a kradou, protože je to opravdu jejich jediná šance na přežití. Dobré ráno. Dnes ráno ses neoholil, Roberte? Donatella s rumunskými Romy pracuje už více než 4 roky. Charita vytvořila program, pomocí kterého se snaží Romy integrovat do italské společnosti s ohledem na potřeby každého jednotlivce. Obecně platí, že chtějí mít slušnou práci a dům. Ale ne všichni umějí dobře italsky a nedokážou navazovat vztahy s cizími lidmi. Často nemají dovednosti, které by mohly uplatnit na trhu práce. Casa della Carità nabízí nejen školení. Je tu zdarma i jídlo a oblečení, výuka pro děti, možnost bydlet zadarmo v malém, jednoduchém domku. Může také zprostředkovat bydlení v dotovaných bytech ve městě. A už mají i jisté úspěchy. To je Loredana. Její 19. A právě začala pracovat, chodit do autoškoly a také si teď otevřela svůj vlastní spořící účet, protože si chce našetřit peníze. A vůbec se nechce vdávat. To je pravda. V mnoha evropských zemích jsou tisíce dětí posílány do ulic žebrat a krást. Pocházejí z nejchudší komunity v Evropě. Jsou to rumunští Romové. Po staletí žili na okraji společnosti vystavení drsné diskriminaci. Mnozí z nich začali žebrat a krást, aby přežili. Ale v posledních 20 letech ovládl romskou komunitu organizovaný zločin. Od roku 2007, kdy Rumunsko vstoupilo do Evropské unie, je míra zneužívání romských dětí obrovská. Ve Španělsku je běžné vidět 8leté děti, jak okrádají u bankomatů dospělé. V Itálii byly díky rozsáhlému policejnímu vyšetřování objeveny zotročené děti zamčené v chatrčích. Mně je 10 let. Mně je 8. Je to jen špička ledovce a je to fenomén, se kterým budeme muset bojovat ještě velmi dlouho. Jmenuji se Liviu Tipurica. Vyrostl jsem v Rumunsku a filmy o Romech a obchodu s dětmi točím už mnoho let. Abych zjistil, jaká je skutečnost, musím proniknout do uzavřeného světa romské společnosti. Tohle dítě má chodit do školy, ne žebrat a krást. A ukážu rasismus, kterému jsou vystaveni. Jsou to lidé, kteří by se měli zabíjet, ale to nesmíme. Tyto děti jsou oběťmi zločinu. Zdá se, že většinová společnost na ně zapomněla. Otázka zní, zachrání je někdo před těmi, kteří je zneužívají? Česká televize uvádí dokumentární film BBC Malý zloděj. Jsme v Madridu. Je týden před Vánoci. Pro španělské děti je to čas velké radosti a očekávání. Ale nám o dárky nejde. Jsem tu, protože jsem se dozvěděl, že v tomto městě se mnoho romských dětí živí krádežemi.
centru města jsou vidět romští pouliční muzikanti a žebráci. Ale dějí se tu horší věci. Cestou zpátky do hotelu jsem zahlédl dívku postávající poblíž bankomatu. Není jí víc než 13. Na první pohled se zdá, že žebrá, ale ve skutečnosti sleduje, jak zákazníci zadávají svůj PIN a přistupuje k ním ve chvíli, kdy se chystají vybrat peníze. Kolem projíždí policejní auto. Dívka se dává na útěk a my jdeme za ní. Zakrývá si ruku papírem a snaží se stisknout tlačítko pro výběr nejvyšší částky a sebrat peníze. Přitom využívá momentu překvapení. Podle policie tvoří romské děti třetinu osob mladších 17 let, které mají v tomto městě potíže se zákonem. Je pryč, viděla nás. Mířím na předměstí Madridu, kde se pokusím některé z dětských zlodějů najít. Dívka dobře vychází s majiteli místních obchodů. Je šikovná a zdá se, že dokáže nakrást slušné peníze. Všechny peníze dává ženě. Je mezi nimi zvláštní vztah. Vidím, že se k sobě chovají hezky. Ale za chvíli se to změní. Dívka jde na chvíli pomáhat do kostela, ale nepřinese žádné peníze. Ženu to rozlobilo a dívku zbije. Dívka pláče, má strach. Jde znovu žebrat. Dokonce ženě několikrát přinese jídlo, které dostala. Dívka pracuje 10 hodin až pozdě do večera. Žebrá v restauracích a v barech, kde malé dítě nemá co dělat. Odevzdává poslední drobné, ale žena pořád není spokojená a zase ji uhodí do tváře. Vrátil jsem se do Rumunska, abych odhalil kořeny zneužívání dětí v romské komunitě. Rumunsko je domovem největší romské populace na světě. Romové sem původně přišli asi před 1000 lety ze severní Indie a od té doby byli vystaveni diskriminaci a násilí. Ve vesnici poblíž hranice s Maďarskem potkávám Kornela, který žije se svou rodinou v naprosté bídě, tak jako většina Romů v Rumunsku. Tomuto muži je 38 a má tolik dětí, že už si to ani nepamatuje. Jeho příběh je podobný desítkám tisíc dalších beznadějně chudých Romů, kteří byli vylákáni na západ a tam využíváni lidmi z jejich vlastní komunity. Všechno začalo slibem překupníka. Říkal, přijeď, je to tady dobré, všichni mají dům, dostaneš nějakou práci. Za měsíc budeš mít dům, jaký jsi nikdy neviděl. Překupník vyřídil doklady a vzal Kornela, jeho ženu a dvě z jejich dětí do Milána. Když přijeli, byli ubytováni ve skvotu. Byly tam stovky rodin s malými i odrostlejšími dětmi. Kornelova rodina se v Miláně živila 2 měsíce žebráním, ale překupník jim vzal všechno, co vydělali. Nakonec utekli zpátky do Rumunska. Jenže překupník je našel a vymáhal od nich peníze za cestu do Itálie. 7 let jsem mu splácel dluh, splatil jsem ho, dával jsem mu všechny své sociální dávky. Mnoho sociálně vyloučených Romů se uchyluje ke zločinu. Přijel jsem do jednoho z center romského zločinu, do města Krajova.
Většina z těch, kteří byli po policejním zásahu v Miláně odsouzeni za zotročování dětí, pochází odsud. Je to nebezpečné místo. Vypadá to, že Krajovu dusí romské klany, které ovládají půlku města. Ačkoliv je to pro evropské Rumunsko nepřijatelné, úřady přiznávají, že jsou bezmocné. Boje mezi romskými rodinami se odehrávají na ulicích. Používají střelné zbraně i meče. Chci se zde setkat s mocným šéfem romského podsvětí. V jeho čtvrti bydlí přes 10 000 Romů. Většina patří k jednomu klanu, ke zlodějům. Vítej, přeji ti zdraví. Teď vcházíme do místnosti, která slouží jako muzeum fotografií. Tady jsou všichni moji příbuzní. A tohle je kdo? To je můj otec, jeden z největších romských vůdců v Krajově. Byl členem klanu nejlepších zlodějů. Jsem členem rodiny, která se zabývá krádežemi. Jeho přezdívka je Brilliant. Zlodějství je pro něj profesí, která se dědí z generace na generaci. Halo? Tady Brilliant. Protože Brilliant pochází ze staré zlodějské rodiny, ví o historii romského zločinu více než ostatní. Kdy začali rumunští Romové odcházet na západ? Nepamatuji si to přesně, ale určitě v 80. letech. Rychle vydělali peníze, protože uprchli z komunistické země, měli v těch zemích právo na azyl a povolení k pobytu. Vrátili se se skvělými auty, postavili si úžasné domy a využívali moc, kterou získali. A říkali, kdokoliv odjede na západ, zbohatne. A teď se tu rozhlédneme, abychom viděli situaci zblízka. V téhle ulici jsem vyrostl. Když mi bylo asi 12 nebo 14, začal jsem s kapsářstvím, abych pomohl svým prarodičům, protože moji rodiče a strýcové byli zatčeni. Když byl Brilliant ještě dítě, byla tato čtvrť chudá. Ale na začátku 90. let, když místní Romové odešli na západ krást a žebrat, se tu životní úroveň zvedla. Podívej tady, to je dům. Ten muž se jmenuje Filip. Zařídil hodně obchodů, jak se říká, otevřel cesty v mnoha zemích. V Anglii, Irsku, Francii, Německu, Kanadě, Austrálii a v Americe. V Austrálii? Ano, dostal se do Austrálie. Tenhle, tenhle a tenhle dům jsou všechny jeho. Už nemusí jezdit do zahraničí, protože teď vydělává všechny peníze lichvou. Za posledních 20 let čtvrť rozkvetla a dnes jsou tu desítky impozantních vil, které byly podle Brilianta postavené z výnosů ze zločinů v zahraničí. Podívej na tenhle dům. Bydlí tam muž, který dlouho žil v Itálii, možná 15 let. Žebral, kradl a vydělal hodně peněz. Poslal je domů a začal půjčovat na úrok. Tyhle dva domy patří Moruzimu a Kalistrádovi. Kalistráda je můj bratranec, finančně si pomohli v Anglii. Velká část toho bohatství pochází z krádeží. V Anglii? Ano, v Anglii. Mnoho z Brilliantových sousedů se zvedlo z chudoby, ale on si myslí, že jejich touha po bohatství zašla příliš daleko. Byl by pro návrat starých časů. Dříve lidé kradli, protože to byla nutnost. Nekradli, aby zbohatli nebo dali peníze do biznisu, tak jako dneska. To je něco, co se mi nelíbí a proto říkám, že by si měli říct dost a uklidnit se. Protože ta zlodějina, kterou dělají teď, už není jen národní problém. Děje se to v mezinárodním měřítku. Teď celá Evropa a celý svět mluví o Romech. Proč natáčíte? Aby tě zavřeli, aby ses naučil řemeslo. Jo, do vězení, aby ses naučil, jak se to dělá.
Naše děti musí studovat, protože pokud bude další generace pokračovat stejným způsobem, nikdo nás nebude chtít. Naše země už nám nebude rozumět, západní země nás budou vyhánět. A tak se ptám sebe a svých romských bratrů, kam půjdeme? Kde? Kde? Kde budeme žít? Když Brilianta opouštím, přemýšlím o následcích, které očekává, pokud budou zločiny pokračovat. Vím, jak v posledních 20 letech rostou nejen v Rumunsku, ale po celé Evropě protiromské nálady. Také vím, jak drobné romské krádeže přerostly ve vážný, mezinárodně organizovaný zločin. Většina Romů v Rumunsku stále žije v chatrčích, ale je také mnoho těch, kteří už žijí v palácích. Bojím se, že bez okamžité pomoci vyrostou malí romští zloději, které jsem na své cestě potkal, v ostřílené zločince a spirála zotročování a zneužívání se vymkne kontrole. Odkud ale pomoc přijde, zůstává otázkou. Připravili Renata Jarošová, Jonáš Jančařík, Petr Gelnar, Pavel Rimský, Svatopluk Šuler, Helena Brabcová, Zdeněk Hrubý, Alena Veverková, Zuzana Trimlová, Ivan Vaňous, Dušan Jurčík, Václav Kvasnička, Vladimír Tišnovský a Jana Hrušková. Česká televize 2011.